Kapitola 8, strana 5, cvičení 3. Přečteme si zadání. Spočítej a napiš. Teda na počítání tolika příkladů by to chtělo nějakou rozcvičku. Jdeme na to. Takže jdeme uklízet ty kostičky do krabic. Já vždycky vezmu kostičku, přečtu příklad a ty ukáž, kam to asi dám. Jestli to budeš mít dobře, budu jenom rád. 6 bez 4. 2. 3 a 2. 5. 0 a 2. 2. 2 a 4. 6. 4 a 1. 5. 6 a 0. 6. 8 bez 3. 5. 4 bez 2. 2. 5 bez 3. 2. 7 bez 1. 6. 7 bez 5. 2. 8 bez 0. 8. 8 bez 2. 6. 3 bez 1. 2. 5 a 0. 5. 5 a 1. 6. 5 a 3. 8. 4 a 4. 8. 6 a 2. 8. 6 bez 1. 5. Stíhal si? Bezvadný. Takže pokud jste perfektně počítali, myslím, že zvládnete celé třetí cvičení.